Sloucháte dopolední radiožurnál. My jsme dneska na návštěvě a hostí nás dlouholetý atletický trenér a funkcionář Sparty Praha Zdeněk Fator, muž, který svůj život svázal se Spartou a který byl přítelem Emila a Dany Zátopkových. No a dneska vzpomínáme na vlastně okamžik, kdyby se tenhle hvězdný pár dožil stovky. Tak děkujeme za pozvání. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím všechny hodní lidi u nás. Řekněte mi, vy jste viděl Emila Zátopka poprvé běžet v roce kolik? 1946? Ano. tak možná je to bylo 47. Bylo to na memoriálu Evžena Rošického. A byli jsme tam taková parta kamarádů, dělali jsme atletiku, mezi nimi Karel Tejkal. Já jsem s Karlíčkem znám 82 let. Náš rozhlasový kolega, aby jsme jako jo, dodali. A, jo. a vrátíme se zpátky na oval. No a tak jsme šli na závody, bylo to 46 nebo 47, to už si nepamatuju, a tam, běž, tam jsem viděl první Emila. Skončil třetí, porazil nějaký Holandě nebo jo, a Švéd, to už se nevím. A prostě nám nějak chyt bouchli ve mě No a utíkali jsme, utíkali jsme ze Strahova dolů a hráli jsme si na zátopka. A, ale jak už v roce 1946 jsem si hodil pro noviny a už jsem to bylo mistrovství Evropy v Oslo a Emil tam skončil pátý. Tak tam jsem jako už prostě věděl vo Emilovi a to. No a léta plynuly, no a přišel rok 1952 na to nikdy nezapomenu a teď, když žijeme v takovém, se jezdí sousední Amerika kde to. A já jsem vlastně s jedním kamarádem, nějakým Jirkou a Vlákem, chodili v prázdninách hrát nohejbal na štvanici. No a tam jsem vlastně fyzicky prvně viděl Emila blízko sebe, dokonce jsme si podali ruku. Prostě to byl asi takový startovní start. Prostě Emil byl pro mě Bůh. To je jako, a tam byla taková dvoudráha škvárová a Emil tam mydlil ty dvoustovky, čtvrtky a my s tím kamarádem jsme mu to měřili. A Dana v té době dělala sekretářku a redaktorku ruchu. To byl přes chůdce stadionu. A místo oběda chodila trénovat my jsme tam chodili každý den skoro a ona místo oběda chodila trénovat, tam ji Emil nosil na zádech, a to my, prostě a v tom okamžiku jsme si s nima ruku a od té doby se to jako odvíjelo. Teď přišel rok 1948, já se vrátím trochu zpátky. Byli jsme na osadě, tenkrát se tomu říkala osada, v Černa, Černa u Kišperka. A byl tam s náma synové Karla Kněnického. Karel Kněnický v té době byl vedoucí atletu v Londýně na olympiádě a Honza Tříska. A s těma dvouma klukama knižskýma jsme prostě v rádiu, jak Emil vyhrál desítku, vlastně první zlatá medaile v atletice pro nás a napsali jsme, utíkali jsme druhý den na poštu a poslali jsme blbci blahopřání Emilovi a Daně, ale tak Emil Zátopek, to Dana tam byla sedmá, tak to jsem ještě nějak nevnímal. Ještě se jmenovala Ingrova a byla tam sedmá. No a tak jsme tam ještě poslali bylo no a Teď přišel rok 52 a prostě od malička jsem chycený tím sportem a já nevím jak vy, ale já si myslím, že největší dva sportovní zážitky, které půjdou se mnou do konce života, vítězství Emila na pětku. Prostě to, něco tak fantastického, já než to znáte úplně, prostě Emil tam vlítnul do trhu a vlastně z po, ze čtvrtý pozice do čtvrtky vlítnul jako první a oni na dvoustovce ho znova přejeli, nebo ještě předtím, na no Emil znova před ním a prostě to je nejvíc a na gáno, To, prostě, to jsou dvě věci, které se mnou půjdou až do hrobu. Zdeněk Fator strávil 40 let u atletů na Spartě. Dá se říct, že Emil Zátopek vás svým způsobem nasměřoval k tomu, co budete dělat? Samozřejmě. Sam, prostě Emil. A ještě, nakone, ještě taková zajímavá, pikantní věc. Všude, jako se říká, že Dana vyhrála olympiádu za Duklu. Nebo ten tenkrát ATK. A byla v Rukle tehdy? Ne, ve Spartě. Takže ona byla u vás. Ano, ona byla, byla u nás. Já jsem v roce 1950 vyhrál náborové závody na Sparti na Kilák. No a byly tam takové rámcové závody a Jirka Lánský tam skočil první na našem území dva metry. No a pr prostě, a já jsem vyhrál Kilák. 3.09, jako 14. tyž glob. tak nadšený. Přišel jsem domů a, to, a, ráno jsem utíkal pro noviny a koupil jsem si hned troje. A v těch nominách bylo, na Spartě, na Spartě Práce konaly náborové závody a zúčastnili se tam žáci z Davidských a Letenských škol a sledovali Jirkulánského, jak skočil dva metry a potom si zazávodili. A nejlepší byli v tábor na kilometr a. To, jsem přišel domů a ukazoval jsem to našim a táta říkal, jsem tábor, jako to, tak to byl takový první to. A udělal jsem zimní přípravu v takové elitní společnosti, která jako na Ota Jandera, Ota Vodička, to byl trenér Jirky, Jirky Skobly, Jirka Skobla, nebo štík, Dana, Emil, Jarda Kovář, Jirka Lanský, no asi Emil tam chodil taky. A prostě to jsem, chytil jsem se, už jsem v tom jel a prostě miluju to do dneška. Prostě atletika je krásný sport a spousta úžasných kamarádů. Řekněte mi, jak ta zimní příprava tehdy vypadala. No tak normálně v tělocvičně sporty, tak, taková ta běžná. A byl tam ještě taková pikantní záležitost. Já jsem od malička byl vycvičený antikomunista. Abs, absolutně prostě. Otec byl takový v, přátelský, bezvadný člověk a u nás v 46. už třeba se sešlo 10, lidí, vojáci z východu i ze západu a teď přišel 48. rok no a už přišli za týden. Kde je Pepík? Za kopečkama. Kde je Jarda? V domečku. Celý já od toho okamžiku už jsem věděl, jaká je to zrůdnost, jaká je to říše zla prostě to. A mý kamarádi, který, kteří v 68. roce se rozvěděli spoustu těch zvěrstev, tak to já už jsem viděl ve 12. Že třeba Gusta, Bubník, byli v té době byly zavřeny ti hokejisti. No to je strašný příběh. To, to, je k neuvěření. A když si uvědomíte, že, že ten hnusák bolševický ženskou věšel tím nejhorším způsobem. Ta ženská, mluvím o Miladě Horákovi, jo, to, což strašně. Já jsem se chtěla, když už jste zmínil ten 68. rok, tak jsem se chtěla zeptat, vy jste si v 68. s Emilem Zátopkem potýkali? Někde dřív, jsem to četla, dřív. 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 Jak to vypadá? Já bych si taky dřív, chtěla týkat dřív, se zátopky. Přátelský, bezvadný lidi. P prostě, k nulým, že já budu třeba přeskakovat. Jo? Já jsem na Spartě musel na 1. máje se na 40 lidí do průvodu. A jako podařilo se mi to skutečně, že to končilo to tak, že všichni utíkali z toho průvodu a v tomhle bytě bylo střídavě takových 35-40 lidí. My jsme potom s nebožkou ženou, Maronko, děkuju, jsme tenkrát nebyli kontejnery, tak jsme vynášeli flašky, vynášeli flašky do popelnice a to. A stala se tady tak nádherná věc, na jedno, přišel Emil s Danou a ja, Jiříčkovi, mýmu milovanému klukovi, v té době byly čtyři roky, tak mezi náma běhal a najednou Emil ho čap, hodil ho na koně a říkal, Jiříčku, já ti jdu ukázat co druhou sáka. No tak šli a Dana lakonicky mi říkala, tak Zdenále, jestli ti ho přinese zdravýho. Tak to jsme, no, potom přišli a Emil říkal, tak Jiříček mával soudrovi Husákovi. No a skončilo to, skončilo to, tak, že se to všechno postrácelo a zůstali jsme tady vlastně Maruška, Jirka, já, Ludva a Emil Zátopek. No a teď Emil vymyslel, aby jsme šli hrát fotbal. Spartaslávě. No tak jsme šli, jsme šli hrát fotbal a já nevím, my všech jsme hráli, já s Daňkem, nebo prostě už nevím. A je tam došlo k takové situaci. Ludva, jak byl jednak trochu, jsme měli popito. Pardon, já do toho vstoupím. Ludvík Daněk, fenomenální diskař. Ano, má moje, no, moje kočička. Toho jsem udělal do Sparty. Dobře, a vrátíme se zpátky k fotbalu, Hráli jste fotbal? Hráli jsme fotbal, no a teď Ludva se jako natáh a bebě mu to venit a žuch. No my jsme si všichni, všichni smáli, nejvíc Jirka, tomu takhle, takhle srzy, No a ten Ludo nám chtěl rozbít Tak Emil mě taky říkal, ty vole, pojď pryč, nebo nám dát rozdržky. No, Tak to byla jenom taková. Který to byl rok, tenhle první maj? Asi. asi. No Jirka je 71. ročník, já si myslím tak 75. asi. Takže to byla už doba, kdy Emil Zátopek vlastně pracoval jako dělník. Ano, ano. Já jsem s okolností u toho jsem byl, že dva mý kamarádi, nějaký Pepí Hrabě a Roberty Leček, dělali v geologickém průzkumu v ředitelství řid, na Gorkého náměstí a oni už u toho byli, když ten ředitel, to byl člen strany, dokonce stát městský, jo, nebo KSČ a on tomu Emilovi tam sehnal to místo. Jo? Ale bohužel Emilovi to, že jo, co, znač, co s večerama, v té Maringotce dneska, když byl film poledne a když jsem tam, to jsem viděl poprvé tu Maringotku, tak co s večerama, co šlo do hospody chlastat. A, Myslím si, že Emil se tam trošinku jako naučil chlastat. Dej mu pámu odpočinek. Když dneska vzpomínáme na to, že by Emil i Dana měli stovku, říká se, že oni se mezi sebou hrozně štengrovali. Že vlastně svým způsobem no, taky no. spolu závodili. Vy jste to někdy zažil? Ale jo, jo. Hlavně třeba při zpívání. To prostě začalo se zpívat a Dana... Prostě Emil říká, je to falešný. A on říká, že to není falešný. Tak v tomhle, ale prostě ú, úžasný lidi a nikdy na ně nemůžu zapomenout. Když Emil Zátopek vlastně nemohl sportovat, po všech těch skvělých úspěších a medailích, co měl za sebou, jak moc si myslíte, že ho to poškodilo jako člověka? Nebo co to s ním udělalo? Já to nějak v té době a on, on, byl tak přátelský člověk, že já, já nevím. No, představte si, že v 1.70, ano, jsem, se narodil Jirka a my jsme bydleli, já jsem koupil za 29 tisíc garzonku na červeném vrchu, ale to, když jsme to s mým tátou šli kolaudovat, tak asi 40 chyb, proražených dveře a různé takové věci. A prostě v té místnosti jsme bydleli s malinkým klukem, tam nebyla ani skříň, to nešlo. Tam byly takové tak hadry, že jo? A když k nám někdo přišli, třeba Víra s Pepíkem, nebo Emil s Danou, nebo prostě kamarádi, který jsme dá, tak si věšeli věci na, na kliky od oken. A prostě to, a jednou jsme byli ve vinárně, tady na Hračanský, Emil, teda Dana, Jarda Kovář, já, asi ještě možná tam byl. A něco jsme mě upíto a ta Dana, Dana říkala, Zdenále, mě teď napadla strašná věc. A já říkám, jaká strašná? No, je to trochu podvodný, ale to, my jsme už dostavili barák, ono jim to trvalo deset let. Než to postavil, a už to měl hotový. Já jsem tam tenkrát sehnal elektrikáře a instalatéra, a jinak oni si dělali všechno sami. Emil byl tak fantasticky chytrý, šikovný, šest řetí jako samouk. Já jsem zažil, když jsme třeba dělali běh rudého práva, a byl tady Mimoun, Šáde a Rejf, tak on překládal, což ne, to, je, to je na palici, to je jako není žádná sranda. A Ona říká, tak víš co, my si to s váma vyměníme a tu garzonku potom odevzdáme a to tak, tak, asi druhý nebo třetí den jsme šli do vodičkový na magistrát, tam jsme podepsali výměnu bytu. Jako to, no a, a, Emil, Emil v té době, on jezdil domů tak jednou za 14 dní, jednou za 14, A to bylo moje nejkrásnější sezení s Emilem. Zažil jsem toho moc, vždycky jsem přišel, a za nějakou dobu tak jsme šli k sojku a prostě popěli jsme se a prostě no a asi za tři neděle Dana byla v té době v Dánsku, tak přišel, přišel, přijel Emil nám no měli jsme spolu sraz ve vodičkoji před tím magistrátem a Emil to tam šel taky podepsat podep, tak to podepsal tu výměnu tam, no a vy, vyšli jsme ven a Emil mi říkal, Čeče, co značil tým večerem? Jedeme do zoologické zahrady, do hospody. Tak jsme šli do hospody, tam byla taková místnost, separovaná, a je se tam pes. Jak pes? Jako, že tam uvařili psa? Normálně pes. Emil, já ho vidím pořád. Jak říkal, pojď se, si, Já bych se věděl, že to není pes, tak to ale prostě nemohl. Emil, no a teď jsme si tam trochu picli, no a šli jsme večer, jak zavřeli, jak nás vyhodili, jak zavřeli hospodu, nevím, už nevím, v kolik to bylo, tak jsme pochodovali z té hospody z zoologické zahrady, 400, 500 metrů. A teď já, to bylo moje smrt bolševiků celého světa, tak jsme to tam rozdělili. komunisti, děte do A prostě vyloženě jsme si pustili hubu na špacír, no a přišli jsme k zátopkům, tak jsme chvilku povídali, potom jsem spal v manželský posteli s Emilem, No a ráno, ráno, se probudím a Emil nebyl, ono to byla, ta vila byla do kopce, tak, bude, tak z okna jsem viděl Emil flašku mlíka a tam a to. Uh. Pane Fatore, pojďme se ještě podívat tady na vaše muzeum. Protože my děláme rozhovor a vy říkáte, tady jsme seděli. To znamená, my teď můžeme čistě teoreticky sedět u stolu, kde vy jste seděl se zátupkem? No samozřejmě, ježiš, moc král. Tohle bylo místo Emila. Tady seděl vždycky Emil, nakonec i Věrunka Čáslavská a to. Co pro vás... Je tyhle lidi okolo sportu, protože vy jste říkal uh, Věrunka s Jardou, takže překládám tak věrna Věra věrna. Čáslavská. Mělo na sv na svatbě pět olympijských vítězů v 71. roce. O, tam jsme se zmidlili, švagr tam přines asi pět litrů slivovice. To je tak krásná. Já jsem rád, že možná to nezapadne. Tak jsme si vyplili. A můj životní kamarád, fantastický kluk, asi budete o něm vidět, Vláďa Hrabánek, jeden ze zakládající tamhle, tamhle sloužil jsem semaforu. A, fan, a voně byl, já jsem se během, se na mě podívejte, malý retardovaný a to. A na svatbě pět olympijských vítězů. A najednou ten tam byl policajt, to jsme měli takovou kliku, to bylo, já jsem tu svatbu měl taková výšková budova na Bořislavce. V, v tom baráku bydlel Milan Chladil, a vlach se Simonovou. No a teď najednou ten Láďa, jak byl užrali, tak se nám utrh a vylít na tu výparovku na, na letiště. Z, z, toho baráku tam byla hospoda a, to, a teď nám začal řvát. Zabil jsem husáka, mám na to papíry. No a teď někdo jak by si zmlsnul, vlastně tři jsme ho chtěli pacifikovat, Emil, Pepik odložila já a po dlouhé době se nám to podařilo. Tam okolo je nějaký policajt, tak v tom 71. roce tam už se to začalo trošinku utahovat, utahovat šrouby. Takže my jsme tady vlastně u vás v bytě, v muzeu, a vy jste tady obklopen svojí rodinou a svými nejlepšími v uvozovkách přáteli. Je to přátelství ze sportu? No, nebo, je se, nebo se sportovci něco víc než přátelství, které nepodepsal myslím, sport a ten pocit nějaké myslím, jsou náležitosti. Že určitě. Jo. Prostě ty lidi, kteří jsou okolo sportu, tak mají jiný náčist do života a já si myslím, že jo. Já z těch sportovců znám do, ne, tak jako největší potvora, která existovala, nějaký Šaňo Zvolenský, to byl patnáctistovkař, to byl takový hajzel bolševický, že a prostě jinak bych řekl, že celkem solidní lidi, no. Pojďme si tady probrat ty vaše ikony, co jsou tady na protější stěně. Tamhle vidím Ludvíka Daňka, to je, to je bude doba jeho největší slávy. esku na prsou, to znamená vy v atletické Spartě jako trenér a on jako váš svěřenec. No, no jistě, Ludvu, to je až k neuvěření. Teď si ovřeju pěkně policičku. Je to až neuvěření, Jarda Kováč se ženěl. To jsem začal chodit s Maroškou v 70. roce a při svatbě jsme udělali s Mílou Novákem daňka rozparty. A tak mi podepsal nám přestupní lísky, ale teď se po Praze roz, rozmohlo, že, nebo rozneslo, ne, rozmohlo, že Fátor udělal Daňka do Sparty. A teď všichni. Aleš Frapša ze Slávě. Prostě všichni po Daňkovi. Čestný slovo, nekdy sám Marunkov, odpusť mi to. Já jsem si s ním dal sraz a dal jsem mu 10 tisíc ze svého. Já jsem ho prostě chtěl. Prostě Sparta byla moje milenka. A to. A pod, přišli jsem zátopkovi potom. Jo, takhle ještě. Daněk prostě přijel do Prahy, Říkal, tak co. Já jsem přišel na Spartu v tom, hned po té svatbě a říkám, ale udělal jsem daňka k bednářu, a to udělal jsem daňka do Sparty potřebu zaměstnání a bydlení. Tak to zaměstnání nebylo problém, že jo, v Sokol, Sokolovo, to je jako to. No ale on potom v, v lednu přijel do Prahy a říkal, tak kde je bydlení? Nebylo. No tak na, v Ádrii na Válcaváku jsem měl kamaráda, teď mi úplně vypadlo jméno, byl to ředitel toho hotelu, tak jsem za ním šel a říkám, hele, prosím tě pěkně, nemohl bys tady na, na, malou chvilinku nechat bydlet Ludvu s manželkou. Řekl jo, jasný, nejdlouho, já říkám, v 14 dní, 3 neděle. Prostě nebylo leden, únor, březen, duben, květen. On, když jako to, když slyšel jméno Fátor, tak byl vosypaný. Já jsem fakt utíkal, když přišel ten den na Spartu, tak jsem utíkal, prostě jednak mi to bylo trapné, jednak jsem se bál, že mi na budku. No a teď přišel květen, první kolo ligy, tak jsem za ním šel a říkám, Ludvo, je první kololíky, jedeme. A on měl takový tyk, takový nor, normálně, jo, jo, normálně tě upozorňuji, že mě tak štveš, ale jedu. Tak jel, odzávodil to tam, červen, červené, srben, nic. Já, já, jsem fakt z toho byl to. No a naštěstí přišlo mistrovství Evropy, Ludva vyhrál mistrovství Evropy, já jsem druhý den utíkal na Spartu a říkal jsem, a ten Luboš Bednář, bez tajemný dlouholetý z party, bezvadný chlap, šel za a přines degret na proseku, 3 plus 1, a se mě spad kámen, to musel být slyšet i v Rusku. Takže moment, po kolika měsících? To skoro po roce, ne? No, po půl roce určitě možná, že ještě o kousíček vysnout. Jako to bylo, ale ještě, ještě k tomu jako chci říct, on mi ještě stačil před svou smrtí, to bylo, Ludva umřel, víte jak dlouho už? 24 let. Ano. 1998. A já jsem dělal, nebo byl jsem něco u medvídků a výjdu ven a Daněk, Říkal, tě trpaslíku. On mi říkal, trpaslík. Jsem kolikrát říkal, Ludvíčku, pámbíček, stvořil malý lidi a velký hovor. Ale tak, jako to. Na no tom jsme seděli taková, to z Srstka, Jirka Králík, Jirka Pták, slavný byl na šesti olympiádách, kormidelní. No a byli jsme tam. No a šli jsme na záchod a já, já se ještě dostanu k tomu, on mi ještě stačil poděkovat ten večer. A šli jsme spolu čůrat, a tam on, on, mě, on byl železný takový. A on mi přitom říkal, Zdenko, mě je blbě. A jak, já říkal Ludvo, tak prosím tě, dík doktorovi, dej mi na to ruku. A on říkal, hele, já půjdu, ale musím, v sobotu ještě musím jít na chatu, že tam mám obědlenýho pána, se kterým budeme střílet e, stromy. No tak tam odjel a ten chlapík odstřelil ty stromy a ten pap, chlapík odjel. na ráno, v pondělí ráno přijel a rozsvícenou tak přeles, rozbil v okno a Ludva mrtvej ve sprchovacím koutu, držel mobil a to. A jak se později ukázalo, co mi říkal mladý rád nebo ještě další, měl zánět žil, či on kdyby býval ten čtvrtek, šel k doktorovi, tak žil prostě embolie, utrhl se mu to a mohl tady ještě být, byl bych rád samozřejmě. A teď ale chci jenom říct, aby si vohřel tu polipsičku. Než přišel do Sparty, tak já jsem Ludvo znal od roku 62 v Bělehradu na mistrovství Evropy, skončil devátý. A vlastně na mistrovství Evropy 78 v Praze skončil taky devátý. Takový jako zajímavý. Nebo to. No a jel na Olympiádu 64 jako světový rekordman, jako favorit a byl druhý za Ertrem. V 68. znova jako favorit jel a byl třetí za Ertrem a já nevím ještě nějaký američan nebo bruch, jestli to byl, to, to už nevím. A mezi tím byly tři mistrovství Evropy, který pokonikal. Čtvrtý, pátý. To. No a přišel do Sparty v 71. roce mistr Evropy, ve 72 olympijský vítěz a 74 v Římě ještě stříbrný. Když tady se Zdeňkem Fatorem, dlouholetým atletickým trenérem a funkcionářem atletické Sparty Praha sedíme v jeho bytě, tak tamhle se koukám zera na krásnou fotografii. Vlastně i svým způsobem legendární, té Věra Čáslavská na kladině Olympijské hry Mexiko. Ano, ano. A tam ten obrázek, tam, MT rok 1950, tam Emil překonal světový rekord v hodinovce a na 20 kiláků a bylo tam 30 tisíc lidí. On to byl úplně jiný život tenkrát. Bylo tam 30 tisíc lidí. Když srovnáte to, protože my jsme se tady bavili o tom, jak, jaká byla doba, jak Dana chodila vlastně dělat redaktorku, do toho trénovala, jak Ludvík Daněk prostě potřeboval nějaké zaměstnání, scháněly se byty a tak dále. Jak by asi dneska dopadaly výsledky zátopka Daňka Čáslavské, kdyby měli takové podmínky, jako mají atleti dneška? Lucinko, ono je to spekulace. No, tak, jako asi člověk prostě takhle. V životě nevím, co je to závist. To se nepoznal. Měl jsem dost hluboko dožlebu, ale vždycky jsem si našel, a žil jsem, prostě měl jsem rád lidi a mě se to strašně teď vrací. Strašně. A teď, jestli bych ještě mohl udělat malinkou vložku, ano. v roce 1950, to jsem na to si těším, to málo kdo ví, bylo mezistátní utkání s Ruskem. V čem? Fatalitice. V se A tenkrát prostě byly mezistátní utkání, kdy za každou zem dva a to... No, a tohle bylo s Ruskem. Bylo to konec října, zima, jak v ruských filmech, prš na pacních, zima na na ploše Strahova, byly kamna, nevím jestli čtyři, pět, šest, kolik, a tam si závodníci chodili vohřívat ruce. A já teď nevím, a byl tam se mnou, mám i Karel Tejka, bylo nás tam asi osm. A teď nevím, jestli to bylo v sobotu, kdy Emil běžel pětku, nebo v neděli, kdy běžel desítku. A my jsme byli naproti hlavní tribuně a v té době probíhal závod v horu kladivem. A Kanaky, byl to hrdina Ruska za války, prostě házel kladivo a teď Emil běžel, bylo to vlastně naprostřed hlavní tribuně a já to budu vidět do konce života. Teď Emil běžel a takhle zvednul nohu a tam vlítlo klejivo. Pod nohu. To, to byla taková, už jsme nemuseli mít tři zlatý medaile, a prostě byl, měl kliku. A jinak strašná zima a já jsem si tam prvně řekl Emilovi o podpis a ještě Alešovi Poděbradovi, fantastickému kulkovi, fantasta. A oni byli s Emilem jako první vedoucí ATK atletů v chuchli. Z té chuchly se stěhovali na Spartakádní stadion a tam potom jich byl postaven internacionál a baráky a Juliska Dneska by Emil i Dana oslavili z té narozeniny. Zdeněk Fator, dlouholetý atletický trenér, kamarád. Vzpomínali jsme na Zátopkovi, proč by dnešní generace neměla zapomenout na Emila Zátopka a na Danu Zátopkovou? Dnešní generace zapomíná na každého. A národ, který si nestí hrdinu a pro, prostě lidí, to asi nepatří do tohohle, ale jak komunistický, co komunistický režim, jak zacházel s věrou a s Pepikem, to nemá obdoby. Ale byli to ještě jiný, nejvíc pronásledovaný... ping jsme... Ano, ano. Jméno, připomeňte jméno. mi jméno. Jedne, Bohumil Váňa. 21 násobný mistr světa. Dvakrát single, 38 a 47, no a potom ty družstvo, mixy a družstva a to, tak ten skončil s ním jsem mluvil v roce 89, květen, červen, nevím, a dělali jsme restaurace u Nováků, tam se scházeli sportovci. To byla taková hospoda naproti kotvě a sportovci. No a já jsem tam dělal, já jsem dělal opraváře pivního zařízení, tak jsme tam dělali a ten vedoucí nám dal pivčo a jídlo a ten kamarád brzy odešel. Já najednou koukám, asi u stolu seděl malý pivo, Váňa. Tak jsem k němu šel a říkám, dobrý den, pane Váňa. On skoro brečel, že jsem mu poznal a ten člověk klenot ne neměl na na jídlo. Já jsem říkal, nedal byste si něco? Já nemám peníze. Tak jsem mu zaplatil já burstečci, cibulí a, a pivo. Podali jsme si ruku a on se nedožil předání moci. On umřel a Pepik Bican, nejvíc pronásledovaný československý sportovec všech dob. Já se vrátím, Zdeňku, zpátky k té otázce. Já vím, že zapomínáme, ale proč bychom neměli zapomenout na Zátopkovi? No to je právě ta paměť. Ta paměť je velice děravá. Bohužel, no neměli. Prostě národ, který nectí, nectí hrdiny, tak je, je na tom špatně. Tady, plný, tady v, te, v televizi by měl. Karl Hašler, úžasnej, prostě. no, mě. Karel Hašler úžasný. No, mě by spíš zajímalo, pro jaké kvality by vlastně tyhle dva neměly být zapomenuty. No, idoli pro mládež a udělali z toho Mario Státečku přerosty hranice. A prostě, že to, co, to, co dokázala Věra a, a Emil tak to jako nemá obdor. Je v tom trošinku rozdíl, že Emil vlastně ty nejv, tu největší fazonu od roku 46 do roku... Emil vlastně končil v 56. roce v Melbourne, byl 6. v maratonu, ale on, on byl po dvou operacích kýly. Čili on, kdyby možná byl zdravý, tak je to spekulace, tak by to býval možná vyhrál. Zdeněk Fator, atletický trenér a 40-letý funkcionář z Party Praha atletického oddílu, dneska hostil radiožurnál ve svém bytě. Tak děkuji za rozhovor. Sportu zdar. Zdobávajte. Říkám, děkuji za rozhovor. Sportu zdar a ať se vám daří. Já vám taky hodně štěstí, ať se vám daří a hlavně v takový provolání, to mějme se rádi, a aby jsme nějak ty lidi se dali dohromady, jeden si vážil druhýho, nebyla závis, zloba a zášť. To je moje, a to mě kolikrát trápí, jako říká, večer si lehnu a říkám, do prčic, kde se to v těch lidech bere, ta zloba, a to hrozný.